Rád bych tady na jevišti přivítal všechny, kteří jsou strůjci tohoto odpoledne. Především přichází k nám paní inženýrka Marie Kouselíková, náměstkyně primátora hlavního města Prahy. Je zde potlesk pro ně, přátelé. Dobré odpoledne. Paní náměstkyně, je to vaše, prosím. Dobrý den, krásný den přeju všem, děkuji, že jste přišli. Já si myslím, že dnes patří Praha domům dětí a mládeže, protože taková akce, jako je tady, ještě na několika dalších místech v Praze a mezi náma jezdí historická tramvaj a vozí vás sem, nebo na náměstí Míru a jinám. Takže já jsem ráda, že se nám vydařilo počasí, že jste přišli a samozřejmě chtěla jsem zde na půdě uvítat, pan moderátor mě předběhl, nejdůležitějšího člověka na této městské části. A tím je starosta Prahy 6, pan Tomáš Chalupa, který nás přišel navštívit a něco hezkého vám řekne. Hezké odpoledne. Maruška je moc hodná, říká nejdůležitější, to já nevím, co to přesně znamená. Většinou to platí, že když potřebujete někomu vynadat, tak je na řadě starosta, protože obec může vždycky za všechno. Já doufám, že někdy se nám povede i něco docela dobrýho, ale myslím, že jestli tady je někdo nejdůležitější, tak je přece ty děti, které tady sedějí, ty lidičky, kterým domy dětí a mládeže v celé Praze celý rok kontinuálně slouží. Já jsem se teď dozvěděl číslo, které mě fascinuje, že 20 000 dětí pravidelně navštěvuje v celé Praze domy a dětí a mládeže. A o těch 20 tisících, o kterých pan starosta mluvil, tak to jsou ty, kteří pravidelně navštěvují kroužky domů dětí a mládeže. Ale pak máme ještě akce pro takzvané neorganizované děti během prázdnin. A těch se minulý rok zúčastnilo 100 tisíc. V letošním roce to ještě nemáme spočtený, ale předpokládám, že to bude stejná částka. Takže skutečně ten potlesk si pracovníci domů dětí a mládeže všech v Praze zasloužili. A já na závěr bych chtěla panu starostovi, aby měl nějakou památku na dnešní meeting a na dnešní naše shromáždění tady předat dárek, který je vyroben také v domu dětí a mládeže, tento krásný modrobílý hrníček. Děkuju moc. Tedy já děkuji oběma za zajímavé proslovy.
ředitele Domů dětí a mládeže hlavního města Prahy, Prahy 6 a Prahy 5. Proto mi dovolte, abych přivítal pana magistra inženýra Libora Bezděka. Dobré odpoledne. Dále mi dovolte, abych přivítal pana magistra Jiřího Dolejše a dále pana magistra Petra Rineše. Pan Libor Bezděk nám určitě nějaké to slovo utrousí, on je v tom kovaný, ano. Jenom úplně krátce, já jsem hrozně rád, že to všechno dobře dopadlo, protože jak vidíte kolem, tak zároveň se tady koná příprava na akci Kabáti a bylo to trošku náročné, protože jsme se museli přesunout jinam a byly si spousty starostí. Naštěstí to všechno dobře dopadlo, takže jsem rád, že to jste a užijte si to tady. Kdo mě třeba pouze slyší, na půdě, kde běžně pyští myši, zaskřípe můj strašný vzdech, po něm v těle tuhne krev, omdlívají všichni, ba i myši. My strašina jsme bu-bu-bu, ale zemli jdem na půdu, chvílíme tam jako melzína. Berem ze šňůr ponožky, posunuje vrážky, strašení je naše disciplína. A tak, kamaráde, mějte se všichni moc a moc dobře. A mějte nás stále rádi, jako my stále vás. Už dnes se těšíme na shledanou na televizní obrazovce. Yeah, my Lord, cross the inteligent teacher.